Bacha, je to strašné. Kaj sa tu mám podpísať? Luigi, Samuel, Co? první strom zprava, obědět. Pak zleva, dva stromy, na kterých jsou značky, a pak zbývající zprava. Takže pravo, levo, levo, pravo. Pravo, levo, No. pravo, levo a furt pravo. Dobre. Na co Je to to je? strašné, Na učení Bacha. prdele. Dobre! Jo, já jsem se tam To si nemůžu vzít? Ne, na tohle ty nárok teda nemáš. Jdu na ně. Prava, leva, jo? Prava, leva. Podnieście. Wasiek, Tomek. Tady. Pojď mezi nás, děti. To by bylo To bylo aj na nás.